jsem unavený, už to je moc dlouhý, ale příprava už finišuje, takže to je zase dobrý tady. Videovidění sleduju, protože jsem přesunul do Brna, vlastně už jsem se smířil, ale sedem je, že kluby zavírají ve 22 hodin, takže nebude žádná afterparty, takže to mě motivace trošku klesla. Tak super, jsem si samozřejmě už nějak zhlídnul, viděl jsem pár jeho zápasů, je to pašnej guard, jako dobrý postojář, hodně kope, takže na to se zaměřujeme. Už není sice moc jako času úplně vymýšlet jako nové věci, ale něco si tam ještě jako upravit dát. Akorát moje výhoda, že on nepočítá s pětikolovým zápasem, takže uvidíme, jak tam bude fyzicky, no, ale myslím si, že jako na 5 kol fyzicky mi nebude. Máš to? Že tak sorry. Nic neřekl taky, vole, já to znám, vole. Jde, pojď. Já myslím, že jo, protože jako kdybych porazil Buchingera, tak by všichni říkali, že porazil si 6-6 nebo 70, když jako je to hodně kvalitní soupeř, ale tohle vítězství si asi budu cenit víc, protože je v žebříčku přede mnou a navíc vůbec v PFL-ku, jako za zápasu s těma největšíma jménama, má jméno ve světě. Já mám rád to z Bojana, tak to takový vysněný soupeř pro mě, jakože nějaký klub od nás to bude mít takový zápas. Bude to určitě těžší výzva. Tak šel komentáře, tak všichni říkají, že Veličkovi, že pro mě určitě těžší soupeř. Hodně lidí psalo, že Buchinger si ten zápas ani jako nezasloužil, jako se mnou, protože by měl třetí zápas, třetí by měl titul. Kdo ti to dělal? Ty vole, třeba v pohodě potisk, ty vole. To je dobrý čum, vole. To je Buchinger, ne, to. A proč má slepice? Než překonají ty 2 metry z předsíně do chodby. I definitely didn't expect that Ivan is gonna get injured. For some crazy reason, I expect that something like that could be a possibility. And I was training hard. Even though my fight was cancelled with Mate, I still kept training and preparing in a case that Octagon offers me somebody. Obviously, I'm not happy that Ivan Buchinger got injured, but I'm happy that I was able to, that I was ready to take the fight. I think that Cosma is a very, very dangerous opponent. He showed many times in Octagon that he can win big fights. When I came here first time to my first Octagon fight, I said that I want to fight for the title and that I eventually want to become a champion. So yeah, I came ready. My weight the day when I was leaving was usually the same as last time I was coming for my fight, around 84 kilos. That's very normal for me. I'm not expecting any hard weight cut. Everything should be simple and easy as usual. Tak videli sme môjho supera a video, ktoré pridal Octagon. Tak konečne ho bude čakať teraz tvrdý zápas a poriadny super, si myslím. A o to viac som nabudený. Jeho rekord vnímam tak, že bude mať 6-1. Minútové šolky z lahúčka, strašne veľa pohybu. Nech je tam, dobre? Začína za 8. Rovná minútka. Čo sa týka jedla, takže teraz som mal posledný víkend za sebou, tak som trošku si ešte zobkal somarinky, ale dávam si samozrejme už pozor naozaj už tak 2-3 týždne, keďže mi táto 70-ka vždycky ide tak ľahšie, tak už si poznám svoje telo a viem, že čo môžem, čo nie. Pracovali sme na takých detailíkoch, pretože Karol je veľmi komplexný zápasník a v podstate mu nechýba nič. Začneme úplne s takými základnými vecami. Pridáva, dobre? No jasne. Len sme tam vychytávali nejaké také detailíky, ktoré môžu pomôcť k tomu, aby to bolo KO, nielen bod. A musím povedať, že Karol má nabité veľmi silné zbrane, takže... Podľa toho, čo sme videli, tak je to taký bývalý boxer aj pohybovo aj všetko. Taktiku
taktiku vždycky nejak staviame, ale keď dojde človek do klietky, tak je to úplne iné. Predsa aj toho supera ešte na našej scéne sme nevideli a tých zápasov, čo mal, sa vlastne moc čítať nedalo, keďže tí superi, ja si myslím, že neboli jeho kvality, lebo myslím si, že budem jeho najkvalitnejší super, čo mal doteraz. Ja už nič iné ako výhru nechcem zobrať, lebo naozaj mám v tomto športe tie najvyššie ciele a idem si tvrdo za tým. Konca augusta som bol s Larshom Kleinom v Amerike. Bol som tam ako jeho stand-up tréner. Boli sme tam 2 mesiace. Trénovali sme tam fakt so svetovou špičkou. Podľa mňa to je najlepší gym na svete, pretože tam není jeden šampión, ale je ich tam fakt veľa. Je tam, ja neviem, 10 ľudí z UFC, sú tam ľudia z PFL, z Bellatoru. Bola to výborná skúsenosť. Spoznal som kopu zase nových ľudí, dobrých ľudí. Hlavne tie kontakty sú dôležité. Prišla tam nejaká ponuka. Tak uvidíme, čo dá budúci rok. Dobré ráno, jsme v Braníku Vodáren a jdeme si dát pár ranních kilometrů sobotních. Nebo to kolo je taková udržovačka, jenom abych něco dělal o tom víkendu, který má být volný a odpočinkový. Jsem tady s Pepkem, s kámošem, se kterým občas jezdíme na kole. No já nemám moc emoce nikdy, ani před zápasem, ani po zápase a emotivní to pro mě asi bude až druhý den, když se probudím a řeknu si, že je konec. Ale já už se s tím zžívám nějaký pátek, takže pro mě to není jako pád ze skály, ale už vím, že to je jako hotová věc, takže zase tak emotivní to není, ale určitě to bude věc, na kterou budu myslet jako dlouhodobě, že to byl poslední zápas a že žádný další už nebude. Já chci, aby to byl těžký zápas na 3 kola. No to jako mi to přinese změnu do života, teprve uvidím, no. Rozhodně budu chodit na méně tréninku, kde budu trénovat 2krát denně, nějakých 5-6 dní v týdnu. Určitě to bude jako víc práce, na kterou se chci soustředit, vybudovat něco nového a najít něco, co mi trošku bude suplovat MMA, ale zůstanu u něj, jakože já chci trénovat jako jednou denně třeba, vést nějaké tréninky u nás v gymu, pokud to půjde a pomáhat Andrému s týmem. Salin je, podle mě, jak kdybych dělal MMA, tak jsem jako Salin. Jako v tom přístupu, že nikdy mě moc jako nebavil ten overhype toho všeho. A mám pocit, že se z toho hodně vytrácí ta láska k tomu sportu. Jako nebo ta podstata, ta láska tam asi je, ale baví mě na tom, že to je prostě frajer, že stejně jako všichni, jako fightři v rámci toho, co tomu jako obětuješ versus kolik třeba na tom vyděláš, jako když nejseš úplně top 1, jako. No já tím zápasem jako nechci dělat žádnou velkou točku. Já myslím, že jestli někdo mě sledoval po dobu mé působení v oktagonu, tak si na mě asi udělal vlastní obrázek a možná si řekl, že jsem nestandardní kus. A možná díky tomu ho začalo to MMA bavit a začalo sledovat. A možná nějaké moje postoje k tomu přispěly. Prosím tě, je to nějaký podcast, nebo spíš videopodcast s Ondřejem Němcem. A jako nevypadá to, že by tady něco bylo. Akorát to nedělám, nemám to rád kamery, rozhovory, natáčení a tak, ale patří to k tomu, že už jsem si na to zvykl, je to potřeba dělat, takže to dělám. Ahoj. Ahoj. Zima strašná. No, hodina by bylo minimum. Fakt jo, až tak? Nejlépe, kdybychom si zvládli i 1,5 hodiny. Tak to jsem si rád. Tak dlouho jsem ještě nemluvil nikdy asi. Tu hlavu ještě trošičku fakt jako tam a koukáš na mě, jakoby. Tak, super. No, tak jsme tady v nějakém skvotě, kde tady staví studio. Vzniká tady Fightcast, což dělá Ondřej Němec. Je to první díl, takže pořádně nevím, jako, co to čeká, ale snad si pokecám. Tak po tomhle zápase, když obhájím titul, tak příští už to má příští zápas jako obhajobu má slíbenou Monster, takže Ivan zase nebude na řadě. Bude na řadě prostě Monster a jestli se třeba kníže znova zraní nějak, co se může stát, tak Buchy může nastoupit jako náhradník, jinak má prostě přednost kníže. Možná to bylo tím, že jako lidi fakt nesnášejí ty porodní prodejce. Na dnešní první natáčecí den jsme si vybrali Davida Kozmu. Důvod je jednoduchý. Myslím si, že je u lidí populární, dost, ale nemyslím si vlastně, že by až tolik dostával prostoru možná, jak by měl. A je to prostě zajímavá persona, bez pochyby.
Uších mi pískal ještě asi celý den snad. Pustíme tetušku cez prchod. Máme po ránom tréningu, ideme si trošku dať nejakú vodičku, podebatkovať ešte a oddychovať domov, večer ďalší tréning. Tak už sa teším, keď sa odvážim, doplním a budem si môcť vychutnať môj obľúbený proteínový nápoj Plzeň, takže momentálne som zostal na tomto. Po víťaznom zápase pôjdem aj s trénerom, s Labkom si dať nejakých 5-6 pohárikov. Frajerka reaguje na to, že idem do zápasu dobre, hovorí, že má z toho dobrý pocit, že je kľudná, že vidí, že dobre trénujem, lebo ona je taký môj najväčší hejter naozaj, že keď niečo zle spravím alebo niečo sa jej nepáči, tak ona hneď mi to povie. A teraz mi hovorí, že je momentálne veľmi kľudná, že keby som nemal mať zápas, tak som rád, to znamená, že som všetko spravil dobre v príprave. Ale ona aj tak nepozerá moje zápasy, lebo je v strese z toho, je zle. Ona vždycky vyjde, aj keď je v hale, tak vyjde z haly a potom si vlastne len pozrie výsledok a tiež keď pozerá v telke, tak ona ide do izby, dá si sluchatka, ale jej rodičia vlastne mi veľmi fandia a pozerajú a takisto moji, takže mám veľkú fanúšikovskú základňu. Tak samozrejme, keby idem do toho Sanfordu v Amerike, som bol veľmi rád, keby tam chalani prídu na prípravu. Kajto, poďal by si na prípravu do Ameriky? Kebyže môžem, tak určite áno, len to nie je len na tých tréningoch, ale naozaj ja si myslím, že tá Amerika je finančne trošku náročná. Ale keďže by som zohnal na to sponzorov, čo by mi pomohli, tak by som tam určite raz išiel. Je to taký môj ešte jeden nesplnený sen. Mal som najprv Thajsko a to som si vlastne splnil, tam som bol už aj 4-krát. A Amerika je taký môj nesplnený sen, takže by som bol rád, tak mu to prajem a budem mať aspoň o to väčší dôvod sa tam potom ísť pozrieť.